Anton přichází. Kamera je tady. Jo. O, tak já rozná... Ahoj. Kamera postavit to takhle. Člověk, který tady, na pravý straně od vás, ta je pravá, bude tam na levý straně od vás. Je to nestavce Petra. Dneska je předvečer 25. února, což byl den, kdy se tady chopili moci komunisti v roce 48. A je to symbolický datum, datum, který ukazuje na, co se může stát, když si nedáme pozor, když si neohlídáme tu naši demokracii. Je to akce, která varuje před hybridní válkou, před zasahování cizích mocností do našich záležitostí a varuje proti populistům, extremistům, nacionalistům, kteří se tady snaží tu demokracii zlikvidovat. My stavíme hráz proti těmto vlivům a tu hráz stavíme sem před tím Pražským hradem. Jako Lenin a vřevno. Proč zrovna jsem, proč vlastně tady v tom hraje tu roli prezident Zeman největší? Zeman je jeden z největších a nejdůraznějších exponentů ruského vlivu v této zemi, zastupuje cizí zájmy a proto si myslíme, že nejvhodnější místo právě tady před tím Pražským hradem. Děkuju moc, děkuju moc. Stop. Jsou pryč? Jo, tak jo. Tak to první. Ty jsi ženička. Samozřejmě. Jo. Tak samozřejmě máte právo demokraticky skvělý. Děkujeme, ale abychom zabezpečili. Máme demokratický právo. Ray Baselej, občanský aktivista. Tady sídlí prezident Zeman, který nezastupuje české zájmy nebo evropské zájmy, ale zájmy Ruska a Číny tady v Česku.
Jeden ze skupiny Kaputin.